Ke slavnostním chvílím neodmyslitelně patří hořící svíčka. V domě dětí a mládeže si mohli zájemci zhotovit každý svoji svíčku podle vlastních představ. Výtvarnice Gabriela Junášková nám prozradila, jak na to. Nejprve je třeba ve vodní lázni rozpustit vosk, a to buď kupovaný parafín nebo různé zbytky z vyhořelých svíček. Na plovoucí svíčku se dá použít vykrajovací formička na hliněné podložce, aby vosk spodem nevytékal. Existují i plastové formičky k tomuto účelu. Doprostřed formičky umístíme knot a zajistíme ho dvěma špejlemi, aby se nekroutil po nalití vosku. Jako nádobka na vosk se dá použít jakákoliv miska, sklenička nebo jiná nádobka, při troši šikovnosti i forma z kartonu. Kromě odlévání svíček si mohly děti s maminkami vyzkoušet malování sádrových ozdůbek akrylovými barvami. Když se ještě dozdobí zlatou nebo stříbrnou linkou, vypadají kouzelně. Hnědé ozdůbky napodobují perníčky. V předvánočním týdnu proběhla v Domě dětí a mládeže tradiční výstava dětských výrobků. Letos převládala keramika, stále oblíbená rukodělná činnost mezi dětmi i dospělými, ale nechyběly ani pěkné výkresy či filcované ozdoby. Místo soutěže o nejhezčí vánoční ozdobu se letos soutěžilo o nejhezčí řetěz na stromeček. Své výrobky dodali do soutěže děti ze základní školy generála Klapálka, revoluční, z Dolan, ze školy praktické a samozřejmě ze zájmových útvarů Dom dětí a mládeže. Svícny a další zelenou výzdobu zhotovili děti z kroužku Mladý zahradník. Zajímavou novinkou byly keramické svícny zdobené roztaveným sklem ze střepů. Přehlídka zajímavých řetězů z nejrůznějších materiálů pak podněcovala fantazii návštěvníků výstavy k vytvoření podobné krásy u nich doma.